Ahoj všichni, všechny vás zdravím, přeji vám krásný den. Dneska jsem zpátky s novým milostným příběhem a tento příběh bude od samotných Egypťanů. Vrátím se do doby, kdy ještě vlastně nebyly mobily tady v Egyptě. U nás se už byly, ale v Egyptě ještě nebyly. Takže řekněme před 20 lety. Takže se pohodlně usekte a toto je náš nový milostný příběh. Egypt není země, ve které žijeme, ale země, která žije v nás. Egypt je zemí kontrastů, rozlehlých pouští, úrodných říčních údolí, starověkých chrámů a moderních měst. Egypt je dar Nilu a jeden bez druhého by neexistoval. Jedná se o dívku jménem Esra a o chlapce jménem Ahmed. Znali se od malička, vlastně to byli sousedí, bydli nad sebou, chlapec bydlel vlastně nad tou dívkou. No a od malička byli kamarádi a bylo vidět, že se mají rádi. No a když vyrostli, když jí bylo 18 a jemu 20 let, tak on šel požádat o její ruku, protože se mu strašně líbila. A navíc byli oba v podobné životní situaci, že pocházeli ze stejných poměrů. To vlastně znamená, že oba dva byli chudí. A v Egyptě a většinou tak to bývá, že chudý chlapec si najde chudou dívku, či bohatý chlapec si najde bohatou dívku. Je to udělený z toho, nejen aby si teda oni dva rozuměli, ale aby se ani jeden na druhého nepovyšoval a mohli v tom životě nějak společně fungovat. No, takže on teda šel požádat o její ruku. Ale problém byl v tom, že její otec už zemřel, už nebyl, takže on šel za jejím matkou a za jejími sestrami. Měla taky další dvě starší sestry. Všichni s tím souhlasili, neměli s tím problém, ale s tím, že mu řekli, že chtějí mluvit i s jeho rodinou a domluvit se teda na detailech, tak jak to v Egyptě bývá zvykem. Než se vlastně zasnoubí vůbec, tak ta rodina se musí sejít a dohodnout určité detaily. A tak se tak stalo. On přišel se svým otcem, se svou matkou, s jeho bratrem a sestrou. No a všichni se teda dohodli na podmínkách, co oni chtějí, co ze strany nevěsty, co požadují. A vlastně bylo řečeno, teda on řekl, nebo jeho matka sdělila, že nemají tolik peněz teďko, aby koupili byt a koupili zlato a tak dále. Ale že když počkají, tak on bude tvrdě pracovat a všechno se ženou. Ta domluva teda byla, že ona na něj bude čekat 5 let a do 5 let on všechno zvládne zařídit. Nikdo teda s tím neměl problém, oni dva se opravdu měli rádi, zasnoubili se tedy a začal opravdu tvrdě pracovat, protože ji opravdu miloval a chtěl strašně moc si vzít za ženu. Takže vlastně žádný problém nebyl, všechno fungovalo, ona ještě chodila do univerzity, takže musela dostudovat, soustředila se teda na to, aby dostudovala předtím, než se vůbec vezme. Takže i časově by to všechno krásně vyšlo. Jenže to byl jeden maličký problém a to, že ten kluk byl velice, velice žádlivý, protože ona byla krásná dívka a on věděl, že on tak krásný není a je k tomu ještě chudý a neměl úplně zdravý sebevědomí tady v tom. A tak prostě na ní žádl. Takže třeba když ona šla do univerzity, tak on ji musel doprovázet, vždycky ji doprovodil až dovnitř, potom ji vyzvedával, aby měl jistotu, že nikoho jiného nepotká a že s tím jiným mluvit nebude. Ovšem toto z mýho pohledu se mu stalo opravdu, opravdu osudným, protože ona v té univerzitě potkala muže, všichni ho nazývali, že je to doktor. On vlastně v univerzitě dělal výpisky pro studenty, co se v Egyptě tak dělá v těch univerzitách a musí to dělat člověk, který je opravdu chytrý. No a jelikož on to dělal a byl hodně šikovný a hodně tvrdě tam pracoval, tak všichni ho nazývali doktor Mohamed. No a tak když ona k němu šla pro výpisky, tak jeho jednoho dne on ji zahlédl s tím jejím snoubencem, s tím Ahmedem a začal s ním mluvit o tom, že proč si ho vlastně vybrala, že není strašně žárlý a že je chudý a začal s ním takhle důvěrně rozmluvat. Co se v Egyptě moc jako nemá dělat, ale přesto se to stává a děje. No a jeho pointa byla to, že pokaždý, když ona se s ním setkala, tak on pokaždý se jí vyptával na ty různý detaily a porád jí říkal, že
ty jsi ale hezká holka, on není hezký, ty máš na výběr, měla by ses vybrat někoho, kdo má peníze, kdo se o tebe a o tvé děti v budoucnu může postarat. A začal, že on má hodně peněz, že jim by se líbila, že by chtěl, vložně tak to on říkal. Ona samozřejmě říkala, že ne, že toho svýho chlapce miluje a že mu zůstane věrná. Jenže ona měla, jak už jsem řekla, dvě starší sestry a jedna z těch sester už byla taky vdaná. No a její manžel té sestry začal říkat úplně to samý. A k němu se přidali ty její sestry. No a začaly se ale k tomu přidávat i její kamarádky z té univerzity a začaly říkat, ten by byl pro tebe lepší, má postavení, je to doktor, má ty peníze, postará se o tebe, ty komu budeš čekat 5 let na chlapce a nakonec vůbec nic nestane, on žádný byt nekoupí. A ona stvrdila pořád, že počká. Jenže jak čas ubíhal, už to byly 2 roky a po 2 letech stále její chlapec, její snoubenec, Ahmed, pořád nic nesplnil z toho, co slíbil. A tak jsem se dozvěděla novinkou, co jsem nevěděla, že v Egyptě, když takto jsou zasnoubení, tak v Egyptě mají něco, co se nazývá sezóna pro nevěstu. To znamená, že do té doby, než on si jakože vezme, tak když má třeba narozeniny, nebo svátek, nebo je Ramadán, nebo Eid, nebo se slaví narozeniny našeho proroka, v těchto prostě svátcích, tak ten ženěk nebo snoubenec musí přinést nějaký dárky ty nevěstě, ale hodnotný dary. Ale jenže on pořád neměl peníze a tak jí prostě přinášel malý dárky. A to jí začalo vrtat hlavou, že to se takto prostě nedělá a že teda by měl splnit něco z toho svého slibu, který jí slíbil. A zrovna právě byl svátek, kdy se slavil narození našeho proroka. A ona si řekla, že naposledy počká, co jí přinese a uvidí. No a on to, co jí přines, byla nějaká malá čokoládka, nějaký sladkosti. No a jí to rozšilo a ještě ten den se s ním tedy rozešla. Řekl mu, že ho prostě už nechce, že tak to nemůže být, že nic vlastně se neposouvá nikam a že přestává prostě věřit, že to splní. No a on si myslel, že si ona dělá legraci a zasmál se tomu, protože věřil, že ona ho miluje. A tak to bylo prostě jenom jakože hádku, že to přijde a všechno je v pořádku, jenže nebylo. Ona ještě ten samý den večer zavolala jeho sestře, s ním potřebuje urgentně mluvit. Tak ona přišla a ona vlastně všechny dárky, co on jí dal v minulosti, tak to zbalila a všechno jim předala a řekla, že tím to považuje za ukončené, že se s ním prostě oficiálně rozchází. Takže se rozešli. Další den, když ona přišla do té univerzity a setkala se s Mohamedem, tak on si všiml, že už neměla na ruce prstínek, že už zasnoubená není. A tak si jí hned na to zeptal, ty už zasnoubená nejseš? A ona mu řekla, ano, už nejsem. A v ten moment on začal, že ji miluje, že si ji chce vzít okamžitě, že si chce promluvit s její rodinou a tak dále. A tak se všechno stalo. Okamžitě šel za jejíma rodičema, že si on chce vzít, že je připravený, že má být připravený, že si můžou vzít prostě okamžitě. Ta její rodina, tedy z toho byla velice nadšená, budou mít v rodině doktora, že protože oni jsou chudí, takže se tím i vyšvihnou na lepší postavení i ve společnosti a ona bude mít krásný život, že bude bohatá a její děti budou zabezpečený. A tak se všechno domluvilo, ona se okamžitě s ním zasnoubila a nejenom zasnoubila, hodně brzo na to ona si ho dokonce i vzala. Jak už jsem zmiňovala v předešlých videích, my máme tady v Egyptě 3 svatby, 1 zasnoubení, 2 svatby a první svatba je Katky Táp a potom druhá je oficiální svatba, kdy potom už spolu ty lidi žijou, takže tato byla Katky Táp, ale už jsou prostě oficiálně svoji. No, jenomže co se nestalo, potom co ona si ho vzala, tak ona zjistila, že on ve spoustě věcí lhal, že je to vlastně podvodník, že to vůbec není doktor, že ho prostě lidi v té univerzitě začali takto nazývat sami od sebe tím, že byl pouze pracovitý, ale že nemá prakticky univerzitu, že má nějaký základní vzdělání, sice byt má, ale na hodně, hodně špatném místě a že peníze má, ale jenom to, co si on našetřil za ty roky, takže má opravdu průměrný plat, takže vůbec není bohatý, tak jak on říkal. No jenže už bylo pozdě, už byly svoji, tak ona přemýšlela, zda se rozvíjí čímkoliv, tak to opět diskutovala se svými sestrami a kamarádky a ty jí říkali, že ne, ať se nerozvádí, protože ve chvíli, kdyby se jako už rozvedla, i když byla pořád paná, ale už byly prostě svoji,
tak už se bude ta dívka nazývat, že je rozvedená a už si ji potom nebude nikdo chtít vzít. Takže ona nakonec řekla, že teda zůstane právě proto, aby ji lidi nenazývali, že je rozvedená. Zůstala teda s ním, i když teda už přišla na to, že skoro ve všem on jí lhal. No a jak tento příběh dopadl, je tak, že oni se vzali, měli potom spolu 4 děti. A vlastně, když ona byla těhotná s prvním dítětem, tak se stal velký jako incident, že on jí zmlátil a ona skončila v nemocnici. No a když teda její matka to viděla, jak ta jí dcera vypadá, tak s těmi dalšími těma sestrami prostě na toho chlapa tlačili a těsně rozvede okamžitě, že prostě si jezdu zpátky, že se o ní postarají. No, že on se tak stalo, on skutečně řekl, dobře, chcete rozvod, tak já se s ní rozvedu. Ale když on se s ní teda rozvedl, protože v Egyptě máme, že chlap se s tou ženou může rozvést 3x, takže on se rozhodl pouze jednou s ní, ano. No a když teda se to stalo, tak ta její rodina začala přemýšlet, ale ona je těhotná a kdo ji uživí, že to oni nezvládnou a tak dále. A tak potom šli zpátky za tím mužem, za tím Mohamedem, jejím manželem teda, a prosili ho, ať on si vezme teda zpátky, že jsou teda rodina, už mají dítě, tak ať jsou spolu. No tak on teda nakonec s tím souhlasil, že teda to zkusí znova. Že on si s ní rozvedl jenom proto, aby jim udělal nějakou lekci. No a ona se teda k němu vrátila s tím, že se snaží, aby žádný problém už nebyl, aby ho nerozdělovala, ve všem se mu potřídila, měli tedy 4 děti. A do dneška teda s ním je, ale žije s tím způsobem, že ho nemiluje. Nemiluje ho, ani ho nikdy nemilovala. Ale prostě bere to jako osu, že teda už se ho vybral, tak s ním prostě bude. Prostě že za den na den. Všem stala se taková věc, že Ramadán kontaktovala sestra toho Ahmeda. Jí kontaktovala, že přeje krásný Ramadán. A jako kamarádky se s tomu popovídali, jak se mají a tak dále. No a vlastně ta kamarádka, nebo ta sestra Ahmeda, jí předala tu mámu Ahmeda, aby, že jí taky chce popřát krásný Ramadán. No tak spolu chvilku mluvili a ta máma potom jí řekla, že ten Ahmed se prostě pořád neoženil a že na ní pořád čeká. No, takže ona, když to slyšela, tak začala strašně brečet, protože se na všechno vzpomněla a uvědomila si, jakou chybu udělala, protože jeho milovala, iž byl chudý, tak mohli mít krásný život, i kdyby byli chudí. Ale zatímco ona teda nakonec upřednostnila tedy peníze, nebo si to myslela, a nakonec dopadla, že ho nemiluje, ani není milována, a ještě k tomu není v životě ani šťastná. A ani není bohatá, je stále chudá. Ahmed, co vím, tak se prostě nikdy neoženil, zůstal na věky sám, což je taky smutný příběh. Zůstal věrný své lásce. Takže tak to dopadlo. Z mého pohledu, když byla mladá, tak to byla právě první zkouška, jestli si vybere lásku, nebo jestli si vybere peníze. Vybrala si peníze, tak to dopadlo. Takže já doufám, že se vám příběh líbil. Už je to zase trošku něco nového. Napište mi když tak do komentáře, co si o tom myslíte. Ráda si je přečtu. Mějte se hezky a uvidíme se zase u dalšího příběhu.